Čau, nazdar, ahoj, tady Mike, jsme tady po 14 dnech od posledního dílu a dneska si vylosujeme vítěze o Mikču, o kterou jsme soutěžili v komentech u předchozího dílu. Jdem na to. Dneska jsme trošelinku na jiném místě než minule, ale furt na té samé parcele, tentokrát na té spodní části s výhledem trochu do krajiny a dost pravděpodobně to nebude vidět na rozlišení tady té kamerky, protože natáčíme ještě furt na to starý GoPročko 3, nicméně někde tam mezi něma stromama na tom kopci a máme krásný romantický výhled na Bezděz, romantický moc ne, protože je hrozná zima a už je prostě podzim, nevadí, jdeme na to, nebudu to moc dlouho protahovat, já jsem našel na netu nějaký nástroj, YouTube, comment picker online, bůh ví, co všechno, hromada reklam, nicméně slouží to účelu, to znamená vylosuje nám to nějaký jeden z komentářů pod tím videem, já nevím, vy to tady na té obrazovce asi pravděpodobně neuvidíte, proto tady hnedka vedle dám záznam z obrazovky, abyste to viděli, není na co čekat, klikneme na start, proběhne a máme to tady. Vyhrává nám Jaromír Kozel, jak říkám, vidíte to hnedka na obrazovce tady vedle. Takže Jardo, díky za tvůj koment, určitě díky, že se zapojil do soutěže. Já ti akorát jenom poprosím, napiš mě do mailu, který mám v informací na kanálech, anebo přímo případně na Instagramu, přímo do direktu, taky tady někde na kanálu hromada odkazů a u každého videa. Takže určitě mi napiš jenom nějaký kontaktní informace. Píšeš nám tady, že chceš XL-kovou mikinu, takže jelikož a protože minule, co jsme ukazovali, bylo L-ko, XL-ková se bude muset vyrobit, tak nám dej určitě nějaký týden, dva, něco takového na zpracování. Nicméně určitě napiš do toho mailu, podíváme se na to, objednáme, uděláme, vyrobíme a samozřejmě dodáme. Takže ještě jednou gratulace. No a to je všechno pro tady ten vstup. Další vstup už bude tam z druhé strany parcely, už máme připravený nějaký materiál a věci na přípojku na elektřinu. Takže se hnedka příštím díle pustíme konečně do té slavné elektřiny. A pokud se do té doby stihnou papíry na vodu, tak si to rovnou kopneme všechno všudy dohromady. A malinký bonus, ještě teďka během podzimu zajedeme spolu pro stroj, kterým budeme provádět výkopové práce. Víc info možná na tom Instagramu, kde se zkusím dát nějaký zákulisní informace a podobně. Takže určitě koukejte, sledujte a budeme se snažit, aby co nejdřív byl plnohodnotný nový díl z nové série, prostě všechno na novo. Těším se na vás, mějte se, čau.